Hello. Ahoy. Yes. I can say that now. Teď už to můžu říct. It's a bunch of beautiful people. Taková krásná hromada hezkých lidí. It's always so nice to be here. Je vždycky velmi milé být tady mezi vámi. And being able to witness what God is doing in these countries like Slovakia or Czech Republic. A moci dosvědčit to a vidět to, co Bůh dělá v těchto zemích, jako je Česká republika, Slovensko. And it's just always a big privilege. A pro mě to je vždycky velké privilegium, výsada. I come from Brazil. Já pocházím z Brazílie. And I said recently that I never really thought I was going to witness such beautiful things that God was doing in this country. A nedávno jsem řekl, že jsem si nikdy nepomyslel, že uvidím tak nádherné věci, které Bůh v té zemi dělá. And it's just a big privilege. I'm very honored to be here with you guys, me and my wife. A pro mě je výsadou být tady spolu se svou manželkou. We were actually planning to go back early this week back home to Brazil. Původně jsme měli namířeno zpátky do Brazílie dříve tenhle týden. And some of these crazy people here invited us to be here at the conference. Ale někteří takoví trošku šílení lidé nás pozvali, abychom byli tady s vámi na této konferenci. And I mean, we were probably crazier by saying yes. A my jsme byli asi ještě bláznivější, šílenější, když jsme řekli ano na tuhletu nabídku. We kind of needed to go back home. My jsme tak docela potřebovali už jet domů. But we're here and we're happy to be here. Ale jsme tady a jsme za to rádi. And whatever, you don't have to clap for that. To si snad ani nezaslouží potlesk tohle. But anyways, when Reinhard said we were going to stay, he said, "Oh, you're going to share something at the conference." A když jsme se rozhodli, že teda zůstaneme, tak Reinhard mi zároveň řekl, hele, ale o něco se podělíš na konferenci. But then by then the decision was already made and I'm like, okay, I'll do it. Vzhledem k tomu, že to rozhodnutí už padlo, tak jsem řekl, dobrá, tak teda budu muset, tak to udělám. But I'm sure that God is a speaking God. Ale věřím tomu, že Bůh je Bůh, který mluví, hovoří. And he always desires to speak to his children. A neustále má touhu hovořit ke svým dětem. And I hope you're here to hear from him. A já doufám, že jste tady proto, abyste něco od něj uslyšeli. I mean, it happened to be, through us, but that's a good thing, I guess. Občas se to děje i skrze ty, co tady mluví vepředu, a myslím si, že i to je v pořádku. But I do honestly hope that you're here these days for somehow to your heart, just to have a heart open for what God is doing in your life. Ale já doufám, že během těchto dní to bude trošku jinak, že to bude tak, že ty otevřeš své srdce tomu, co Bůh opravdu chce dělat ve tvém životě a že to uvidíš, uslyšíš, ucítíš. Not only in your life, but through your life. Ale nejenom ve tvém životě, ale i skrze tvůj život. I feel like we need to shift our mentality as Christians today. Myslím si, že my jako křesťané potřebujeme trošku posunout to naše smýšlení. From this mindset that we're always trying to have an experience or to hear something from God for us. Z toho takového nastavení mít tu zkušenost z nebe tady a teďka něco slyšet od Boha, teďka pro mě. And we need to shift that mindset to having experiences with him for our sakes as well, but also for the sake of other people. A posunout se s tím smýšlením někam dál, abychom ty zkušenosti, které přijímáme od Boha, nebyly pouze pro nás, ale byly i pro lidi, kteří jsou okolo nás. I was actually going to share something with you guys tomorrow. Já jsem původně plánuji něco, že se o to podělím zítra. But as Reinhard was sharing tonight about how the heart of God is for people. Ale když Reinhard dneska mluvil o tom, jak to Boží srdce je otevřené vůči lidem, I couldn't help but tell him, like, I'm kind of also going to share about that. Tak jsem si nemohl pomoct a zašel jsem za ním a řekl jsem, taky mám něco na to téma, o co bych se chtěl podělit. And we just agreed that I was going to share tonight. A tak jsme nějak se dohodli, že se o to podělím dneska večer. And the interesting thing is that this week I was meditating a lot and thinking a lot about how people are important. A je zajímavé, že ten týden jsem hodně meditoval a přemýšlel o tom, jak lidé jsou důležití. But I thought that my thought during this week was, I think this subject about loving people and living for people is just simple for a conference. A
když jsem nad tím uvažoval, tak jsem si říkal, že no, taková ta myšlenka o milování lidí a o zájem o lidi, že to je příliš jednoduché a prosté pro to, aby s tím člověk přišel na nějakou konferenci. But as I sat here and I was hearing Reinhard share his heart with us. Ale když jsem tady seděl a slyšel jsem, jak Reinhard říkal tyhle ty věci a dělil se o ně, I was more and more confronted with how precious this thing is for the heart of God. tak jsem byl více a více ujistěn tím, o jak moc vzácnou věc se jedná, pokud jde o Boží srdce. And we can't stress this subject enough. A my to nemůžeme zdůraznit nějak přes příliš. You know, we can't emphasize it too much. Nemůžeme to nějak zdůraznit tak, že by to bylo moc. If it's the most important thing for the heart of God. Pokud je to ta nejdůležitější věc pro Boží srdce, why would we dare to think that this is too simple? Tak jak se můžeme opovažovat vůbec přemýšlet nad tím, že by to bylo nějaký moc jednoduchý nebo moc prostý. And maybe you thought that you were going to come here this weekend. Možná jste si říkali, že přijdete tady na tohle místo tento víkend. And you were going to hear this crazy elaborated messages from the Bible. A uslyšíte takový ty šíleně propracovaný kázání z Bible. Really profound and deep things. Který budou hluboký a fakt jako zásadní pro váš život. These things are also good. Tyhle ty věci, nebo tahle ta kázání jsou taky dobrá. Sometimes. Někdy. And then you come and you hear about loving people. A pak přijdete a uslyšíte něco o milování lidí. And I honestly hope this is a sign for you. Já doufám, že to pro vás bude takové znamení, that we need to shift our mindsets to giving importance to what's important to the heart of God. Že přesuneme a posuneme naše smýšlení k tomu, abychom dávali důležitost tomu, čemu dává důležitost Bůh. Reinhard started his message by saying that we need to be more connected to eternity. Reinhard začal to své poselství tím, že řekl, že musíme být více propojeni s věčností. And the eternity is about people. A věčnost je o lidech. Honestly, what do you think eternity is about? O čem jiném by věčnost měla být? Like eternity, the heart of it, the essence of it is the people with Jesus. Podstatou, pointou věčnosti jsou lidé společně s Ježíšem. And we talk so much about living heaven on earth. A my tolik hovoříme o žití nebe na zemi. And sometimes we would apply this message of appropriating heaven on earth. A někdy bychom jako aplikovali takovéto poselství o přivlastnění si nebe na zemi. We apply this by, thinking that we need to live a life with the benefits of heaven. Tak aplikujeme tuhletu představu toho, že si přivlastníme nebe tím, že budeme žít život tady na zemi, ale s takovými benefity. So we care about the health of heaven, the wealth of heaven. Takže nám jde o bohatství nebe, o to, jak v čem spočívá, nebo jaké nebe je. So we say things like, the streets of heaven are paved with gold. A tak říkáme věci jako tyhle třeba, že nebeské ulice jsou dlážděny zlatem. So we need to appropriate this wealth. A my si tohleto bohatství musíme teďka přisvojit, přivlastnit. There is no sickness in heaven, so we need to appropriate our healing. V nebi není žádná nemoc a my si tohleto zdraví musíme přisvojit. And we keep repeating Isaiah 53. A opakujeme neustále dokola jako mantru toho Izajáše 53. kapitolu. And we do all this by missing the point of what heaven is all about. A děláme tohleto všechno a přitom nám uniká, v čem tkví podstata nebe. Heaven is about people. Nebe je o lidech. And we can't miss that. A my tohleto nemůžeme nějakým způsobem postrádat, nebo nemůžeme to promarnit tuhletu příležitost. Although Jesus wants us to be healthy, i když Ježíš chce, abychom byli zdraví, Jesus wants us to live in the health of heaven, to live in the health of heaven. Ježíš chce, abychom žili tím nebeským zdravím. Jesus wants us to appropriate of all the money that we need for our life and godliness. Ježíš chce, abychom měli a přivlastnili si všechny ty peníze, které potřebujeme pro život ve zbožnosti. But this is not what the kingdom of God is all about. Ale v tom nespočívá Boží království. It's the health so that we can serve people better. Je to
zdraví proto, abychom lidem mohli sloužit lépe. It's the money so that we can serve people better. Jsou to ty peníze jenom proto, abychom mohli lidem sloužit lépe. You have to get once and for all that heaven is not about an individual. Už si jednou provždy musíme uvědomit, že nebe to není o jednotlivci. Although individually we're going to heaven. Ano, my jednotlivě vstupujeme do nebe. But heaven is about a body. Ale nebesa jsou o těle. Hebrews tells us that. Hebrews 10 verse 5 and 6 tells us. V Židům 10, 5 a 6 se píše, That Jesus, he said when he came to earth, že když Ježíš přišel na zem, tak řekl, sacrifices and burnt offerings you despised, you did not desire. Oběti a dary, těmi si pohrdal. But a body you prepared for me. Ale připravil si mi tělo. God never desired, really was never happy and satisfied with the burnt offerings and the sacrifices. Boha nikdy plně neuspokojili ty oběti, zápalné oběti. But his joy and satisfaction was when the body was formed, when the body of Jesus was born. Ale jeho naplnění, nebo to, o co on usiloval a co chtěl vidět, bylo to, jak se formuje Ježíšovo tělo. But somehow religion has taught us to focus on the sacrifice part of it. A náboženství z nějakého důvodu nás přinutilo soustředit se na tu oběť While ignoring the body. a ignorovat to tělo. You know, we live as the body doesn't exist. My žijeme jako tělo, We live as if we were not part of just one body. které neexistuje. Žijeme, jako bychom nebyli součástí jednoho těla. We live like we didn't belong to one another. Žijeme, jako bychom nepatřili jeden druhému. We live so selfishly and so self-centered Žijeme sobecky a sebestředně, that we forget that the heart of God is for this body of people. takže zapomínáme, že Boží srdce je tam, kde je to tělo lidí. And we're so focused in our own health, in our own success, in our own money, in our own happiness. A tak moc se soustředíme na to své štěstí, své peníze, svou radost, své zdraví, And we have become a sick body že jsme se stali sami nemocným tělem. because we're all individually seeking something different Protože každý z nás je nemocný trochu nějak jinak. and not caring for one another. A nestaráme se a nepečujeme jeden od druhého. And I pray that this conference may be a shift in your life A já se modlím, aby tahle ta konference byla posunem ve vašem so životě. that you leave this place Abyste odešli z tohoto místa with a different perspective, s úplně jiným pohledem na věc. with the perspective of heaven, S pohledem na věc nebo s pohledem nebe. with the mindset of the kingdom. Se způsobem smýšlení nebe. Království, pardon. Reinhard says something really interesting, and I want to emphasize it again. If I care for Jesus' kingdom, Reinhard řekl něco zajímavého a já bych to rád znovu zdůraznil. Pokud máte zájem o Boží království, I have no other option than caring for other people. tak nemám jinou možnost, než se starat o druhé lidi. If you care for the kingdom of God, it means that you care for people. Pokud máte zájem o Boží království a staráte se o Boží království, musíte se starat i o druhé lidi. And this is so powerful. To je mocná myšlenka. And if you leave this place after this 2-3 days together A pokud odejdete z tohoto místa po těch 2 nebo 3 dnech with one thing written on your heart, a ve vašem srdci bude zapsána jedna věc nebo jediná that věc, if you are connected to eternity, že pokud máme být propojeni s věčností that if you are connected to the heart of God, a pokud budete propojeni s Božím srdcem, you care for people tak se budete zajímat o lidi and people alone, a pouze o lidi. I know your life will change. A já věřím, že pokud tomu tak bude, váš život se změní. And you know what happens when you take your focus off yourself? Víte, co se stane, když se nebudete zaměřovat už sami na sebe? You know, God start
making things work together for your good. Bůh začne pracovat na tom, aby věci sloužily k tvému dobru. The Bible tells us that everything works together for the good of those who love God and are called according to his purpose. Bible říká, že všechny věci slouží k dobrému těm, kteří milují Boha. We all love quoting that verse when we're going through struggles in our lives. A my všichni, když procházíme nějakou těžkou chvíli v našem životě, tak strašně rádi citujeme tenhle verš. It's a good verse. You can quote whatever you want. Skvělý verš, můžete citovat, co chcete. It's a very beautiful one. A tenhle je zrovna krásný. But if we are called according to his purpose, ale pokud jsme povoláni podle jeho záměru, we are called for people. Tak jsme povoláni k lidem. His purpose is people. Jeho záměrem jsou lidé. We're all so crazy trying to find God's purpose. My někdy strašně chceme najít ten boží záměr. Well, the purpose of God is Jesus. Božím záměrem je Ježíš. Jesus is in his heart. Oh, people is in the heart of Jesus. A v Ježíšově srdci jsou lidé. If you are so crazy and desperate trying to find a direction for your life. Pokud seš zoufalý a snažíš se najít nějaké nasměrování pro vlastní život. If you came here, expecting a prophetic word that will finally guide your life to a path that you think it will be meaningful. Pokud jsi přišel proto, aby si tady konečně uslyšel nějaké prorocké slovo, které by nasměrovalo tvoji životní stezku tak, aby tvůj život dával smysl. Let me give you a prophetic word right now. Tak já vám rovnou dám jedno prorocké slovo. The purpose is people. Záměrem jsou lidé. The direction of our life should be towards people. Nasměrování našeho života by mělo být směrem k lidem. The meaningful life that you so look for is people. Ten smysluplný život, který hledáš, jsou lidé. And when you live for people, you're gonna get hurt sometimes. Pokud budeš pro lidi žít, někdy to bude bolet. And sometimes you're gonna be disappointed. Někdy tě to zklame. And that's okay. Ale to je v pořádku. Because all of this, they will all vanish, they will go away. Protože tyhle ty věci jednou zmizí a budou pryč. And you're going to be gathering for you a reward in heaven. A ty budeš shromažďovat pro svou odměnu v nebesích. And that's a beautiful thing. A to je krásná věc. But Reinhard mentioned Hebrews chapter 12. Reinhard také zmínil Židům 12. kapitolu. And he was talking about how Jesus has gone through all that shame and all that suffering for the sake of people. A tam se píše, proč Ježíš prošel vším tím utrpením a tou hanbou právě kvůli lidem. And if you look the verse right after that one, a když se podíváte na ten následující verš, který je hned zatím. What the Bible says? Víte, co tam Bible říká? That we should consider Jesus. Že bychom měli považovat Ježíše. We should look to Jesus. Měli bychom vzhlížet k Ježíši. And as we consider him, as we look to him, a když na něj myslíme a k němu upínáme svůj zrak, as we see his example, a když vidíme jeho příklad, we would not be too tired, we would not be weary in our souls. Tak už nebudeme unaveni ve své vlastní duši. That's what the writer to the Hebrews says. To říká ten pisatel Židům. And sometimes you've begun your Christian life. A někdy ve svém křesťanském životě and you had a heart for people. Máš srdce namířené vůči lidem. But then people came and hurt you. Ale lidé tě na oplátku zraní. Maybe the leader hurt you. Možná je to vedoucí. Or the people you were leading hurt you. A nebo lidé, které vedeš, tě zradí. Nebo zraní. And you were disappointed. A ty jsi zklamán. And you were weary. A unaví tě to. And tired. A vyčerpá. Let me read what the writer to the Hebrews tells us. Pojďme se podívat, co opravdu říká ten pisatel Židům. Let me quote that for you. A já vám to zacituju. Look to Jesus. Zlížejte k Ježíši. Consider Jesus. Myslete na Ježíše. He went through a whole amount of tribulations. On sám prošel velkým utrpením and disappointments. A zklamáním. And a lot of people try to hurt Jesus. Mnozí lidé se je snažili zranit. They actually physically hurt Jesus. Fyzicky se je snažili zranit. To a very strong and painful death. A nakonec to skončilo velmi zásadní a velmi bolestivou smrtí. The people who were closest to him were just a whole bunch of disappointments. A ti lidé, kteří byli s ním, tak to byla prostě hromada zklamání. If you look at the life of the disciples, když se podíváte na život učedníků, honestly, they just gave him a headache. Tak prostě Ježíši z nich šla hlava kolem. Prostě
bolela ho hlava z něj. When was ever like Jesus happy with the disciples? You know, like, oh, now you've done something nice, something well. Kdy tam čtete o tom, že by Ježíš si řekl, jako teď se jim to opravdu podařilo, chlapci, teď jste fakt zaváleli. There were just a whole bunch of disappointments for Jesus. Prostě tohle byla hromada zklamání. But Jesus, that did not stop Jesus from loving them. Ale to Ježíše nezastavilo v jeho lásce k nim. And the opposition that Jesus had gone through A ta opozice, které čelil, did not stop him from loving. ho nezastavila v tom, aby projevoval lásku. The death that he had to go through did not stop him from loving. Ta smrt, kterou musel projít, ho nezastavila v tom, aby projevoval The lásku. life so limited that he had to live on earth did not stop him from loving. Ten omezený život, který musel žít v těle tady na této zemi, jej nezastavil v tom, aby miloval. And Hebrews tells us that we should look to Jesus as our example. A v Židům se píše, že bychom k Ježíši měli vzlížet jako k našemu příkladu. And the writer tells us that if we set our eyes on him, A píše se tam, že když upřeme k němu svůj zrak, we would run and not be tired. tak budeme běžet a neunavíme se. We would love people and not be tired. Budeme milovat lidi a neunavíme se. We would live for others and not be tired. Budeme žít pro druhé a neunavíme You know, se. some of us are very, and I feel this is prophetic for some of you tonight. Já věřím tomu, že to, co řeknu, bude prorocké pro některé z vás. Some of you are very tired. Někteří z vás už jsou fakt hodně unavení a Some of vyčerpaní. you are very weary. Jste vyčerpaní, But that's only because you've been living for yourself. ale je to proto, že jsi žil pro sebe. Because the moment you start living for the purposes of Jesus, Protože v okamžiku, když začneš žít pro Ježíšův and záměr, I mean that the moment that you start living for others, to znamená v okamžiku, když začneš žít pro druhé, you think that you're going to be more tired. tak si myslíš, že budeš unavenější, You think that you're going to be more exhausted. tak si myslíš, že budeš vyčerpanější, But let me tell you from my own experience, ale z vlastní zkušenosti ti něco povím. you're going to be just fine. Budeš v pohodě. We've lived a very crazy life in Brazil. V Brazílii žijeme bláznivým, šíleným životem, As far as our schedule was concerned, pokud je o náš pracovní program. it was one conference after the other. My jsme tam prostě jeli z jedné konference na druhou. It was just one event, one trip, one airplane after the other. A to bylo prostě jedna událost za druhou, jedno letadlo za druhým. And others looked at this and they would question us, like they would ask us, like, how are you not exhausted? A vím, že lidi, když nás pozorovali, jak jedeme v tomhletom šíleným tempu, tak se nás ptali, prostě jak můžete být neunavení? And honestly, before I didn't really have an answer. Předtím jsem na to asi neměl úplně odpověď. Because I'm a very tired person. Protože já osobně jsem takový unavený You know, člověk. I like my bed. Já jsem rád, když si můžu lehnout do své postele. I love my quiet time. Mám rád svůj klid. You know, I am not like Reinhard Já rozhodně nejsem jako Reinhard. in that sense. V tomhle ohledu. You know, I do love to sit and just watch a movie. Já si prostě rád sednu a koukám na film. And when I look at the life we've lived in the past, A když se podívám na ten život, který jsme žili v té nedávné minulosti, I even ask myself, I'm like, how was I able to do all that? tak si prostě říkám a ptám se sám sebe, jak jsem tohleto všechno mohl vůbec zvládnout. Honestly, I was not exhausted. A upřímně, já jsem nebyl vyčerpaný. I would feel tired, of course, like everybody else does. Jo, cítil jsem se unavený asi, jak se cítí každý. But then we would just carry on with our lives like we were just at a resort or something. A my jsme prostě jeli dál v tom tempu, jako kdyby jsme byli někde, já nevím, na dovolený. And logically, I can't explain why. A já upřímně nevím proč. But now that I see that all our decisions in those times and still today were for people. Ale já, když se podívám zpět, tak si uvědomuju, že většina nebo všechna ta rozhodnutí, která jsme dělali v tom období, které trvá až doteď, byla pro lidi. We worked extra hard. My jsme pracovali tvrdě And although we were tired, a i když jsme byli unavení, that did not wear us out. nevyčerpalo nás to. We were not exhausted or burned out after all that. Nebyli jsme potom všem vyhořelí. And that has to do with the fact and the decision that all those things we were doing were for people. A to všechno souvisí s tím, že ta rozhodnutí, která jsme dělali, byly rozhodnutí pro lidi. Honestly, like if I did for myself the amount of things we were doing in the past, Kdybych já sám pro sebe dělal
všechny ty věci, to množství věcí, které jsem dělal, I honestly think I would die. tak si myslím, že upřímně, že bych mě to už vyčerpalo tak, že bych umřel z toho. Honestly, like we were just now on vacation, me and my wife. Teďka nedávno jsme byli s manželkou na dovolené. And we would like walk for, a lot of kilometers every day. Každý den jsme nachodili spousty kilometrů. And I used to be able to do it for like 30 days straight. A já jsem tohleto byl schopen dělat klidně jako měsíc v kuse. Now that I'm old. A teďka, když už jsem trošku starší, kind of old. lehce starší. I'm like 5 days later, I'm like, I need a break. Tak po 5 dnech už jsem si říkal, fakt jako já už potřebuji pauzu. I'm like, can we just stay home today? Můžeme jenom zůstat dneska doma na hotelu. Honestly, during our trip now, there was one day that was raining. Během té naší cesty jeden den pršelo. And it was one of the places that I was the most excited for. A bylo to zrovna na místě, na které jsem se těšil nejvíc. I was so looking forward to seeing that place in Italy. A já jsem v Itálii, my jsme byli v Itálii, já jsem se tak těšil na to místo, že ho uvidím a projdu si ho. But it was raining so heavy and it was so foggy. Ale byla mlha a tolik pršelo. And I was not disappointed. Ale já jsem nebyl zklamaný. Not because I'm a very happy and joyful person. Ne proto, že bych byl takový přirozeně optimistický. But because I was so tired, I needed a rest. Ale protože jsem toho měl tak dost, že už jsem si říkal, potřebuji odpočinek, tak mi to vůbec nevadilo. I needed to stay at the hotel that day. Toho dne jsem fakt potřeboval zůstat na hotelu. So I am that kind of person. Takže takový jsem. That even like a very fun thing. I když se jedná o zábavu. Something that excites me a lot. I když se jedná o něco, co mě fakt nadchne. I can be too tired for that. Tak si někdy řeknu, prostě už jsem unavený i na tyhle věci. But when it came, to our life, when we're doing one conference after the other, one school after the other. Ale když jsme v Brazílii jeli v tom šíleném tempu a byla jedna konference za druhou a pořádali jsme jednu školu prorockou za druhou. I would do that for months. Já jsem takhle dělal měsíce za sebou v kuse. And not be wearied in my soul and not be exhausted. A ve své duši jsem nebyl unavený a vyčerpaný. And the reason why I'm telling all this tonight. A důvod, proč to všechno dneska večer říkám, is that honestly from my own experience and the example of people around me. Je, že na základě své vlastní zkušenosti a příkladu lidí okolo mě, if you live for other people, pokud budete žít pro druhé lidi, you should live connected to people. Pokud budete žít propojeni s lidmi, life is not going to wear you out. Život tě nevyčerpá. You're not going to end up in a burnout somewhere. Neskončíš někde vyhořelej. Although I heard something, I don't know if you can translate that into Czech, but I just heard that there's something called a bore out. Like people are having like a burn down for being bored. Mm-hmm. It's sorry. Já jsem slyšel, že existuje, tak jako je nějaká verze vyhoření, tak je nějaká jiná verze vynudění, že se prostě unudíte úplně jako do mrtva. It's a thing, it's a real thing. A že je to skutečný. After I heard that, a když jsem tohleto slyšel, the first thing that came to my mind was, tak první věc, která mi napadla, it doesn't matter how much you're doing, if you're doing it for yourself, you're gonna be tired. Je jedno, jak to děláte, nebo kolik toho uděláte, ale pokud ty věci děláte pro sebe, tak skončíte jako vyčerpaný a unavení. You can be sitting at home doing nothing. Můžete sedět doma a nedělat nic. Or you can be working 15 hours a day. A nebo boucháte 16 každý den. If you're living for yourself, that's going to wear you out. Pokud jednu, anebo i tu druhou věc děláte sami pro sebe, tak vás ve finále unaví. But if you're living for others, ale pokud budete žít pro druhé, there will be seasons where you're going to be working 16, 18 hours a day. Tak přijdou období, kdy budete pracovat 16 nebo 18 hodin denně. And some other seasons where you're going to stay at home. A přijdou jiná období, kdy budete sedět doma. And none of those possibilities, none of those scenarios will wear you out. A ani jedna z těch věcí vás nevyčerpá a neunaví. Ani to sezení doma, ani ta práce. Because you're living something that's meaningful. Protože budete žít pro něco smysluplného. You know what struck me the most about the bore out thing? Víte, co mě nejvíc tak nějak fascinovalo na tom syndromu unudění se? It was a friend from Switzerland sharing this with me. Říkal mi to kamarád ze Švýcarska. And he was saying that the most cases of bore out happen with stay-at-home moms.
A on říkal, nejvíc těch případů takového toho unudění se, nebo toho syndromu šílený nudy je u matek, které jsou sami doma. After the kids grow up and then they leave their homes, poté, co jejich děti odrostou a odejdou z domu, the mom is so bored. Ta máma se v uvozovkách tak nudí. Although I bet the moms were looking forward to that moment for a while now. A když já jsem si úplně jistý, že mámy vzhlížejí k tomu okamžiku, kdy ty děti trošku... You know, like the moms were happy that the kids were gone. Já myslím, že jsou rádi, že jsou občas pryč ty děti. At least some moms were. Aspoň některý mámy jsou rádi. But then Děti vyletí z hnízda. After a while, that boredom of living a life that has nothing to do with their kids anymore kind of wore them out. Ale taková ta nuda, která přišla spolu s tím, že ty děti už nejsou doma a já v podstatě nemám pro co a pro koho žít, tak to je vyčerpalo. And I was thinking like, how does this wear you out? And caring for a child did not wear you out. A já si říkám, jak tohleto člověka může vyčerpat a ta péče o děti, když byli doma a všechno se točilo kolem nich, je nevyčerpala. And the only conclusion I can come with is that there is a principle there. A jediný závěr, ke kterému jsem dospěl, byl ten, že zatím musí být nějaký princip. That if you're living for others, že pokud žijete pro druhé, you're gonna be just fine. Tak budete v pohodě. I have a friend, she just now had a baby. Mám kamarádku, který se zrovna narodilo dítě. And she is just like me. She likes her sleep. A ona je podobná jako já, prostě ona má ráda takovou tu svoji pohodu, you know, ráda se vyspí. She loves her quietness. Má ráda ten svůj klid. And when she got pregnant, I was like, how is this woman gonna make it? A když ona otěhotněla, tak já jsem si říkal, ty kráso, zvládne to vůbec? I'm like, she is not going to sleep for a while. Prostě se nějakou dobu teďka nevyspí. And she actually does not sleep. A teďka je to tak, že fakt jako moc toho nenaspí. And then we came to visit her. A když jsme za ní přijeli na návštěvu, and I thought I was going to come to her house and find her really tired and exhausted. A já jsem měl představu, že až vejdeme k ní domů, tak tam bude taková nějaká vyčerpaná troska. And I found actually a completely different person. A našel jsem úplně jiného člověka. I found a person who's happier now. Našel jsem někoho, kdo je šťastnější. Way more comfortable with herself. Mnohem více spokojená sama se sebou. You know, not having many hours of sleep. I když toho tolik nenaspí. Working, she still works from home. You know, she works at a home office. A zároveň ještě pracuje z domu. While caring for her baby. Zatímco se stará o to dítě. I thought she was going to be dead. Tak jsem si říkal, ta umře z tohohle toho. And I came to her house and she was the happiest. A já jsem přišel k ní domů a to byl ten nejšťastnější člověk na světě. I left her house and I was in awe. A já když jsem odcházel, tak mi fakt jako brada visela dolů, jako v úžasu. I was like, how is this woman, like, what is she taking? Tak jsem si říkal, co bere? Like, honestly, I thought she was like on drugs or something. Já jsem si fakt myslel, že jako zobe nějaký jako pilule, jako že je na drogách. But she's a good Christian. I don't think she's on drugs. A pak jsem si říkal, tak je to dobrá křesťanka, tak asi jako úplně nesype, ale... So the only practical conclusion is... A tak to ten jediný praktický závěr, nebo co jsem si z toho vyvodil... Because she decided that in this season of her life she's living for others. Všechno je schopná dělat, protože žije pro druhé. Meaning her baby now. Což znamená teďka její dítě. She is way happier than before. Je mnohem šťastnější než předtím. She has some strength that I don't know where it comes from. Má nějakou sílu, která nevím odkud pochází. It comes, and now I do. It comes from the fact that she took her eyes out of herself. A já teďka už vím, ale odkud pochází. Ona nějak se nesoustředí svýma očima sama na sebe. And now she had eyes for others. Teďka má své oči upřené k druhým lidem. She doesn't really have an option because the baby is there. Jako nemá víceméně jinou možnost. Je tam to dítě. But many of us have an option. Ale mnozí z nás tu volbu máme a tu možnost máme. And we prefer to sit at our homes. A dáváme přednost tomu, že sedíme doma. And not care for other people. A nepečujeme a nestaráme se o další lidi. Because we've made our convenience an idol. Protože z naší pohodlnosti jsme si udělali modlu. We are so quick to criticize the Catholics with their idols. My
nám netrvá vůbec ani minutku, aby jsme kritizovali katolíky se všema jejich modlama, co mají po kostelech. Would you do the same in here? Yeah, okay. So we're so quick to judge them. My jsme strašně rychlí, aby jsme tohleto odsoudili. And we've made many idols for ourselves. A zatímco my sami jsme si vytvořili spoustu svých modelů. And one of the biggest idols we have today. A jedna z největších modelů, kterou jsme si vytvořili a kterou máme, is our convenience. je naše pohodlnost. We don't want our convenience to be disturbed. A my nechceme, aby nás v té pohodlnosti něco vyrušovalo. Reinhard asked the question, are you willing to let your time with Jesus be disturbed by people? Padla tady otázka, dovolili byste někomu, když máte ten svůj krásný tichý čas s Ježíšem, aby vás přitom někdo vyrušil? And the first reaction of my heart when he asked that question was, a ta první reakce mého srdce, když položil tu otázku, I'm like, that's too deep of a question. A já říkám, that's a question that's too deep. A já říkám, tohle je jako příliš hluboká otázka. I was like, it can be simpler than that. Mohla by znít jednodušejc. Like, are you willing to let your resting time be disturbed by other people? Jako například, jako mohl by trošku ubrat toho důrazu a říct, jako dovolil bys člověku, aby tě vyrušil, když odpočíváš? Are you willing to let your vacation be disturbed by other people? Disturbed. Dovolíš, aby tě někdo vyrušil, když máš dovolenou? You know, maybe some of you would have an easy time having your time with Jesus interrupted. Možná někteří by raději obětovali ten svůj čas s Ježíšem a nechali lidi, aby je vyrušili u něj. But most of us don't want any interruptions in our convenience. Ale hodně z nás by nerado vidělo to, že by je někdo vyrušil, když se cítíme pohodlně a máme čas jenom sami pro sebe. And this is so opposite of what Jesus has set as an example for us. A to je přesný opak toho, co nám Ježíš ukázal jako vzor pro nás. Jesus is the biggest example of a very inconvenient life he lived. Ježíš je takovým radikálním vzorem naprosto nepohodlného života. You know, he wanted to have time for himself, people were following him. Chtěl mít čas sám pro sebe a ohlídl se a za ním dav lidí. He wanted to mourn, people were coming after him. Mourn, like when somebody dies. On chtěl, já nevím, oplakávat někoho a prostě lidi byli kolem něj. And during all these times where he wanted some peace and quiet. A při všech těch příležitostech on chtěl nějaký kousek klidu sám pro sebe. When people came to him, he was willing to let go of any other thing he was doing for the sake of those people. Ale v případě, že za ním takový člověk přišel, tak byl ochoten vzdát se čehokoliv, co v tu danou chvíli dělal a věnovat se tomu člověku. Are we really willing to live for others? Jsme opravdu ochotní žít pro druhý? This is a very challenging question. To je otázka, která má v sobě velkou výzvu. This is a very challenging lifestyle. Je to životní styl, který je výzvou. Because it's so opposite of how the world is today. Protože je to opakem toho, jak funguje dnešní svět. But if you look at the eyes of Jesus, když se ale podíváte Ježíši do očí, and if you have a glimpse of his face, a když uvidíte záblesk jeho tváře, and if you have a glimpse of eternity, když uvidíte záblesk věčnosti, nothing else in this world will matter. Tak už na ničem v tomto světě nezáleží. The only thing that will matter for you is what's important in eternity. To jediné, na čem vám bude záležet, je to, co je důležité pro věčnost. If you just get one glimpse of Jesus's face. Když uvidíte záblesk Ježíšovy tváře. If you have a glimpse of his eyes. Pokud uvidíte záblesk jeho očí. I'm sure your priorities will change. Tak jsem si jistý, že se změní vaše priority. And instead of living for yourself, you start living for others. A namísto toho, abyste žili sami pro sebe, tak budete žít pro druhé. Last Monday, me and my wife, we were in Berlin, in Germany. Minulé pondělí jsme byli s manželkou v Berlíně, v Německu. And we were walking through a park. Procházeli jsme parkem. We were not really walking, we were in a scooter. Úplně jsme neprocházeli, my jsme jeli na těch koloběžkách. Because I like my convenience. Já mám rád svý pohodlí, tak. And I was too tired to walk. Tak jsem se nechtěl vyčerpávat chůzí. So we decided to rent those scooters and just, go around the park. Takže jsme si pronajali ty koloběžky a tam jsme drandili po tom parku. And
My wife is kind of obsessed with the trees during fall season now. A moje manželka je úplně blázen do takových těch scenérií, když jsou ty stromy na podzim, hrají barvama. We don't get many seasons in Brazil. A v Brazílii úplně nemáme roční období. Because it's always hot. Protože tam je furt horko. So the trees always look the same. Takže ty stromy vypadají furt stejně v Brazílii. You know, they're always the same, yes, basically. Jsou prostě pořád stejné. So when we come here and we see the different seasons, it's something that's very beautiful for us. Takže když přijedeme tady a vidíme roční období, tak jsme z toho pav. I'm sure it's beautiful for you too, right? A věřím tomu, že i pro vás to má určitý půvab. The colors on the trees in this city here, beautiful. Když se podíváte na ty barvy těch stromů, nádhera. I only came here during the winter and it was all dry. Když jsem tady přišel v zimě, tak to vždycky bylo uschlý, nebo nebylo tam nic na těch stromech. I thought it was nice. A i tohle to jsem si říkal, že jako pěkný. We took the train here today and Roman came to pick us up and we were driving through the villages. A dneska, když nás Roman vyzvedl na nádraží a projížděli jsme vesnicemi. I'm like, this is a beautiful place. Tak jsem si říkal, to je krásné místo. You should be thankful, people. Měli byste za něj být vděční. But anyways, we don't get many seasons in Brazil. Takže, abych to zkrátil, prostě v Brazílii nemáme roční období. And when I say we were riding the scooter, I'm saying we were riding every 10 meters we were stopping to take a picture. Aha, takže když říkám, že jsme tam jezdili na těch koloběžkách, tak to znamená, že každý 10 metrů jsme se zastavili a museli jsme něco fotit. I am not even kidding. I'm not exaggerating. Honestly, like 10 meters, a picture of the trees. A já fakt nepřeháním, to prostě bylo 10 metrů a obrázek, fotka stromu. So we were basically just taking pictures the whole day. Takže celý den jsme fotili stromy, víceméně. But anyways, we noticed something about the trees in Berlin that was very interesting. Ale všimli jsme si na těch stromech v Berlíně něco, co bylo zajímavé. We would come to a tree and it was very dry already. Přijeli jsme k viděli jsme strom, který už byl jako docela suchý. And in a distance of 5-10 meters. A ve vzdálenosti asi 5 nebo 10 metrů. There was a tree that was still green. Vedle byl strom, který byl úplně zelený. Full of leaves. Plný listí. The same kind of tree. A byl to jako stejný druh stromu. And we were like, why is this tree dry? Why is that other tree still full of leaves? A si říkám, a ptali jsme se sami sebe, jako proč tenhle ten strom je úplně suchý a tamten je plný listí. And we noticed something beautiful. A pak jsme si všimli něčeho krásného. That the more connected the trees were and closer to one another they were. Že čím více a blíže byly ty stromy vůči sobě, the longer they lived. Tak tím déle žili. And the more isolated they were, a čím více izolované byly, the more distant from the other trees they were, čím vzdálenější byly od těch ostatních stromů, they were dead already. They were, all the leaves were gone. Tak ty listy už uschly a opadaly. And we would see, many colors, but we would see some of the trees that were squished together in between those trees. A my jsme viděli prostě plno barev, ale pak jsme viděli ty stromy, které byly takhle jako nadspaný jeden na druhé. And we were like, how is this tree still green? A říkali jsme si, proč tyhle jsou zelené? It's the same kind of tree. Je to stejný druh stromu. Exposed to the same kind of environment. Žije ve stejném prostředí. Planted in the same soil. Je zasazen do stejné půdy. Getting the same sun. Dostává stejné sluneční paprsky. But because they were connected. Ale protože byly ty stromy takhle pohromadě, pospolu. They were protecting one another. Tak chránili jeden druhé. From the sun, from the wind. Před sluncem, před větrem. And that would make that tree live longer. A tohle to způsobilo, že ten strom vydržel déle. While the isolated tree was all dry. Zatímco ty izolované ty byly vyschlé. So maybe tonight you feel dry. Takže možná dneska večer, když seš a cítíš se tak uschlý, seschlý. Maybe tonight you're feeling like you're all dead. Možná se cítíš, že ti chybí život, že seš mrtvý. The winds came to your life and all the leaves are gone. Zavály nějaký velký vichry ve tvém životě a všechny listy jsou pryč. And you feel exposed, you feel naked. A cítíš se, jako bys byl tomu všemu vystaven, zcela odhalen. Maybe that's because you're just not connected. A možná
to je proto, že nejsi ve svém životě s nikým pořádně propojen. Maybe that's because you're isolating yourself. Možná je to proto, že izoluješ sám sebe od ostatních lidí. Maybe that's because you're not willing to let go of your convenience. Možná je to proto, že se nechceš zbavit svého vlastního pohodlí. So that you can be connected to people. Aby si mohl být znova propojen s lidmi. And I understand if some people have hurt you. A já chápu to, že můžeš být zraněn ostatními. I understand that even in church, sometimes we hurt one another. A naprosto chápu i to, že v církvi dokážeme někdy zranit jeden druhého. Sometimes you're just carrying a lot of disappointment. Někdy si v sobě neseme spoustu zklamání. But why don't you look at Jesus? Ale proč se nepodíváš na Ježíše? He carried the same hurts and the same disappointments. On nesl stejné rány a stejné zklamání. And that never stopped him from being connected to people. A nikdy ho to nezastavilo, tyhle ty věci, v tom, aby byl propojen s ostatními lidmi. That never stopped him from having a personal, close relationship with people. Nikdy ho to nezastavilo v tom, aby měl blízký osobní vztah s druhými lidmi. You know what strikes me crazy about the life of Jesus? Víte, co mě fascinuje na životě Ježíše? Is that he knew all those guys would deny him. On věděl, že všichni ti, kteří mu byli nejblíž, ho zapřou. He knew he was going to be betrayed by those guys. Věděl, že někteří ho zradí. He knew they were not the best Christian, best well-behaved people in the world. On věděl, že to jsou lidi s ne úplně nejlepším vychováním na světě. Honestly, sometimes I look and I'm like, Jesus, you could have chosen better. Někdy se na ně podívám a říkám si, Ježíši, jako mohl vybírat líp. You know, they were not so cool. Jako nebyli to úplně jako ta nejlepší parta, kterou si dokážete představit. They were the outcasts. They were the people that, you know, not really desired. Byli to lidi, mnozí z nich úplně na okraji společnosti, vyvrhelové. I'm like, why would you choose those people? A já si říkám, proč si Ježíši vybral zrovna tyhle? And knowing all of them would deny him. A ještě svědomím, že tě zradí a opustí. Knowing he would be betrayed so that he would be led to death. Vědouce to, že ho zradí tak, že to bude znamenat smrt. He never somehow stopped his vulnerability towards those people. Ale on tohle tomu nezabránilo, aby vůči těm lidem byl zranitelný. Jesus did not keep a distance. On si neudržoval odstup. You know, we say this today, you should keep a distance, brother. Někdy říkáme takový ty dobrý rady druhým lidem, jako měl by si zdržet trošku odstup. You know, don't allow people to hurt you that much. Prostě nedopusť, aby tě lidi tolik zraňovali. You know, don't allow yourself to be so disappointed with people. Prostě nenech se tak moc zklamat druhými lidmi. We need boundaries. Potřebujeme určitý hranice. Do we really? Opravdu? Honestly, when I look at the life of Jesus, he did not have boundaries. Když se podívám na Ježíšův život, tak on neměl hranice. Like Jesus was not, okay, you can come up to this point. After this, you're not coming in. Nebylo tam nic takového, jako že lidem řekl, tak pocať můžete zajít, ale dál už ne. And today we're not even willing to open our houses for people. Dneska nejsme ani ochotni otevřít někomu dům. Let alone our hearts for them. Na to, že abychom někomu otevřeli své srdce. And we are so disconnected from people. A někdy jsme od lidí tak odpojení. Although having a lot of superficial connections. I když tam existují takový ty povrchní spojení s lidmi. We're on social media, we follow one another, we know where everybody's traveling to. Jo, jasně, na těch sociálních sítích máme přehled, kdo kam cestuje a tam jsme s lidma propojeni. And then you like and you click on the comment, oh, God bless you or whatever. Úplně nádherně, tady prostě klikneme, nějaký like někomu dáme a Bůh ti požehnej. And that's as far as your connection goes. Ale tam to naše propojení s lidma končí. And we're full of superficial relationships. A tohle to vytváří akorát spoustu povrchních vztahů. And we hang out with many people sometimes. Někdy dokonce i trávíme čas s těmi lidmi. You maybe have many friends on social media, friends. A možná tam máme spoustu kamarádů na těch sociálních sítích. And you just find yourself to be isolated in your house. A zároveň
zjistíme, že jsme doma izolovaní. Some of you are not even connected to your spouse. Někdy už nemáme ani to propojení se svým manželem nebo manželkou. That you share a bed with. S někým, s kým sdílíme jedno lože. What makes you think you're connected to somebody you see once a week during the church service? Jak si můžeme myslet, že máme propojení s někým, koho vidíme jednou za týden v neděli na schromku? Isn't that crazy that you can be disconnected from the person you share a bed with? Není to šílené, že prostě můžeme mít i mezeru, nebo můžeme být odpojení i toho člověka, s kterým sdílíme jedno lože? And if that doesn't ring any bell, about your relationships, I don't know what will. A pokud tohleto vás neprobudí, pokud jde o vztahy, tak jako co jiného vás probudí, co jiného bude pro vás budíček? We were created for relationships. My jsme byli stvořeni, abychom měli vztahy. We were created for loving one another. Byli jsme stvořeni, abychom milovali jeden druhého. And if you live against that, you live against yourself. A pokud žijete proti tomu a navzdory tomu, tak žijete proti sobě. We love to think that we are like Jesus when it comes to his benefits. My rádi si představujeme sami sebe, že jsme jako Ježíš, pokud jde o ty výhody. I said this in our school last week. Já jsem to říkal na naší prorocké škole minulý týden. That all of us can quote the verses that we are like Jesus. Že každý z nás dokáže vytáhnout ty verše, že jsme jako Ježíš. That we are one spirit with him. Že jsme jeden duch s ním. That we have the inheritance with him. Že jsme spoludědicové s ním. That we were seated in the heavenly places with him. Že jsme s ním spolu posazeni v nebesích. That we've been blessed with all heavenly blessings in the spiritual realms with him. Že jsme byli požehnáni vším duchovním požehnáním v nebeských oblastech spolu s ním. We all love to talk about the benefits of being in Jesus and Jesus in us. A my všichni mluvíme rádi o výhodách toho, že jsme v Ježíši, Ježíš je v nás. And I said to our students, a já říkám svým studentům, few of us really want the responsibility of being like Jesus. Jenom pár z nás chce převzít tu zodpovědnost, co znamená být jako Ježíš. We all want the benefits. My chceme výhody. We want the blessings. My chceme požehnání. We want the health. My chceme zdraví. We want the wealth. My chceme bohatství. We want it all. My tohle všechno chceme. And that's okay. You can desire whatever you want. Můžete toužit po čem chcete, to je v pořádku. But it comes in a package. Ale přichází to v balení spolu s dalšíma věcma. Like the Happy Meal at McDonald's? Možná si vybavíte Happy Meal v McDonaldu. You don't get to choose what comes in a Happy Meal. It's a package. Vy si nemůžete vybrat, co tam je v tom Happy Mealu. To je to prostě balíček předem daný. One day I went to McDonald's because I wanted one of the toys. They were doing Star Wars toys. Já jednou jsem byl v McDonaldu a chtěl jsem jednu z těch takových hraček, co dávají k Happy Meal, protože mám rád Star Wars, tak jsem chtěl jednu z těch figurek. And I really like Star Wars. Mně se líbí Star Wars, mám rád Star Wars, hvězdné války teda. I just wanted a toy. A já jsem chtěl jednu z těch hraček. And I asked the lady, can I buy just the toy? A ptal jsem se té ženy, můžu si koupit jenom tu hračku? And she kept saying, no, you have to buy the Happy Meal. That comes with the toy. Ona říká, ne, prostě musíte si koupit Happy Meal, protože tam ta hračka je. And I told her, I don't want the Happy Meal, I just want the toy. A já říkám, já nechci to jídlo, já chci jenom tu hračku. And she says, it comes in a combo. Ona říká, ale to je balíček. You don't get to choose. Nemůžete si vybrat. I think she was mad because I later found out that you get to choose. That you can buy just a toy. Myslím si, že jí to později trošku naštvalo, protože jsem zjistil, že si fakt můžete koupit jenom tu hračku. But that's how we are with Jesus. Ale přesně tak to funguje my a Ježíš. We want just a toy. My chceme jenom tu hračku. We don't want the whole responsibility. My nechceme úplně tu celou odpovědnost. But let me tell you something tonight. A já vám dnes večer něco řeknu. If you are like Jesus, pokud jste jako Ježíš, you're one spirit with him. Tak jste s ním jeden duch. John tells us that how Jesus is the way we are on this earth. V Janovi se píše, že jaký je Ježíš, takový jsme i my tady na zemi. It's really nice to mention all the benefits of it, and I agree, they are amazing. Je fajn zmiňovat všechny ty výhody a ano, ty výhody jsou úžasné a skvělé. But for the time we're living today, ale pro ten čas, který dnes žijeme, we need to talk about the responsibility as well. Tak musíme rovněž mluvit o té zodpovědnosti. The responsibility we carry to be the light to this world.
ta odpovědnost, kterou máme, je být světlem v tomhle světě. And how are we going to be a light to this world? A jak se můžeme stát světlem tomuto světu? Reinhard quoted this today. Let me quote this again for you. Reinhard už to citoval a já to znova zopakuji. By the love we have for one another shall the world knows that we are his disciples. Podle lásky, kterou máme jedni k druhým, svět pozná, že jsme jeho učedníci. The world won't know that you are Jesus' disciple by a fish sticker you have on your car. Lidé nepoznají, že jste jeho učedníci podle toho, že si přilepíte na kufr svého auta rybičku. The world will recognize you as his disciples by the love we have for one another. Svět pozná, že jsme jeho učedníci podle toho, že budeme mít lásku mezi sebou. Isaiah in chapter 61 he prophesies about the coming of Jesus. V Izajáši 61 se prorokuje o příchodu Ježíše. And after all those beautiful things he says that Jesus would do, he would bring freedom to the captive. A po těch všech úžasných věcech, o kterých se píše, že Ježíš přinese svobodu zajatcům. Good news to the poor. A dobrou zprávu chudým. You know, he would give us joy. Dá nám radost. Instead of mourning. Na místo smutku. You know, we would rejoice instead of being sad. Budeme se radovat na místo, abychom byli zarmouceni. And those are beautiful things that Jesus came to do with us. A to jsou skvělé věci, které Ježíš přinesl. But then in that same chapter, as he's talking about Jesus, ale ta stejná kapitola, tam, kde se hovoří o Ježíši, he says that Jesus is descendants, Jesus is offspring. Píše se tam o tom, že Ježíš je potomek. Ježíš je to potomstvo. They would be recognized, they would be seen as this blessed family of God. A tohleto jeho potomstvo, na ně bude pohlíženo jako na požehnanou boží rodinu. And I am ashamed tonight to say that when the world look at us today, a já se zahanbení musím říct, že když se svět podívá dneska na nás, this is the last thing they see. Tak to je to poslední, co uvidí. Because we're so busy living our lives for ourselves. Protože jsme zaneprázdnění tím, že žijeme život sami pro sebe. Forgetting the one thing that Jesus says, that God was pleased, that God was satisfied. A zapomínáme na tu jednu věc, o které Bible říká, že ta Boha těší a tomu přináší potěšení a zalíbení. Which is his body. A to je jeho tělo. His body where he's the head. Tělo, kterého on je hlavou. And we are all parts of that body connected to him. A my všichni jsme součástí toho těla a jsme spojeni s ním. But we are so busy living our lives disconnected from this body. Ale my žijeme svůj život odpojení od toho těla ve své vlastní pohodlnosti. We are so busy living selfishly. Žijeme, nebo veškerý čas nám zabírá náš život sobecký pro sebe. We can't despise the body of Jesus. My nemůžeme pohrdat Ježíšovým tělem. We can't say we love him while ignoring his body. My nemůžeme říct, že jej milujeme a zatím ignorujeme jeho tělo. Reinhard said this earlier. He can't say he loves me while disrespecting my wife. Reinhard už to řekl dříve, nemůžeme tvrdit, že mě miluje a zároveň znevažovat moji manželku. What makes us think that we love Jesus while disrespecting his bride? A jak my si můžeme myslet, že můžeme milovat Ježíše a znevažovat jeho nevěstu? How did we come to such twisted Christianity? Jak jsme dospěli k tak překroucenému křesťanství? Where we made our lives about ourselves? Když jsme učinili z našich životů něco, co je zaměřeno na nás, ignoring his body. A ignorujeme jeho tělo. Ignoring his bride. Ignorujeme jeho nevěstu. And honestly, if we can't really love one another, how are we going to love the people out there? Upřímně, pokud nejsme schopni milovat jedni druhé, tak jak tady sedíme, jak budeme milovat ty lidi, kteří jsou venku? If you can't get past the differences that you have with the people that share the same faith with you. Pokud nedokážeme překonat rozdíly s lidmi, kteří sdílejí stejnou víru jako my, what makes you think you're going to love the people who have a very different system of beliefs? Tak jak můžeme si říkat, že budeme milovat lidi, kteří mají úplně jiný systém hodnot a víry, než máme my? You know, it's weird for me to think that
Jesus says that we would be recognized as his disciples by the love we have for one another. Ježíš řekl, že budeme rozpoznáni jako jeho učedníci tehdy, když budeme mít lásku jedni k druhým. And not even the love we have for people out there, the people, within the body. A to je láska uvnitř těla. But we can't seem to do that. Ale nějak nám to nejde. We need the help of the Holy Spirit, guys. Potřebujeme pomoc Ducha Svatého. We need to change our priorities. Potřebujeme změnit naše priority. The Bible tells us, I just wanted to mention 3 commandments that the Bible tells us. Chci zmínit 3 přikázání, které nám Bible říká. The Bible tells us to love one another. Přikazuje nám, abychom milovali jedni druhé. John 13 tells us a new commandment I give to you, love one another. V Janovi 13 se píše, a nové přikázání dávám vám, abyste milovali jedni druhé. It's not a suggestion. Není to jako návrh. It's not a good idea. Není to jako, že dobrý nápad. It's a command. Je to příkaz. We're so busy trying to obey so many other commands, so many other laws and rules. My jsme většinou strašně zaneprázdněni tím, že naplňujeme všechny různé jiné přikázání a nařízení. Should Christians do this? Should Christians do that? Should Christians listen to this? Řešíme úplně neskutečné věci. Může křesťan dělat tohle, může křesťan dělat tamto, může poslouchat tohle. Instead of first focusing on the new command Jesus has given us. Namísto toho, abychom se soustředili na to první přikázání, které nám Ježíš dal. The second command I want to share with you is serve one another. A to druhé přikázání zní služte jedni druhým. That's what Paul tells the Galatians, serve one another humbly in love. Pavel to říká Galackým. Služte jeden druhému v pokoře a v lásce. If you love people, you're going to serve them. Pokud lidi milujete, budete jim sloužit. Love implies attitudes, actions. Láska zahrnuje nějaký postoj, nějakou akci. Love without deeds is not love. Don't love with words, John tells us. Láska by měla být následována skutky. Nemilujte slovy, pouhými slovy, ale milujte opravdovým skutkem. Honestly, what does it help you? To keep saying I love you, and you don't really do anything. K čemu je dobré, že říkáme miluji tě a přitom nic neuděláme? It would not make sense. If I tell my wife I love you, and I don't do anything for her. Kdybych své manželce říkal miluji tě, ale nic pro ní neudělal. She's gonna tell me, please don't tell me that you love me if you're not gonna do anything about it. Tak určitě nadejde chvíle, kdy řekne, hele, přestaň mi to říkat a něco raději udělej. So when we love people, we will serve them. A když lidi milujeme, budeme jim sloužit. Obeying the second command. A uposlechneme tohle druhé přikázání. The Bible tells, Paul tells the Thessalonians, encourage one another and build each other up. Pavel říká Tesalonickým, povzbuzujte se navzájem a budujte se navzájem. But we're so busy judging others. Ale my máme dost práce s tím, že odsuzujeme jedni druhého. We're so busy bringing condemnation to people. My raději prostě přinášíme odsouzení lidem. While the Bible tells us to encourage one another, to build each other up. Namísto toho, aby jsme se budovali navzájem a povzbuzovali navzájem. So when you see your brother stumble, don't judge him. Takže když vidíš svého bratra, jak klopítne, nesuď ho. Why don't you come next to him and encourage him and build him up? Proč raději nepřijdeš, nepovzbudíš ho a nezbuduješ ho tímto? Sometimes when we see somebody stumbling, we're we're the bad friends laughing at them. A někdy, když vidíme, jak prostě někdo se někomu směje, instead of being the loving brother, the loving friend that would come alongside that person and say, can I encourage you? Can I build you up? Tak namísto toho, aby jsme tomu člověku byli povzbuzením, přišli za ním a řekli, hele, můžu ti nějak pomoct? Because let me tell you, můžu tě povzbudit? Whatever the man sows, he will reap. Řeknu vám toto, cokoliv člověk zasévá, to také sklidí. If you sow judgment and criticism, pokud budeme zasévat soud a kritiku, the day will come where you will stumble. Přijdou a my díky tomu klopítneme. And you will reap condemnation.
a my budeme sklízet odsouzení. But we don't want to do that. Ale my samozřejmě tohle nechceme. So why don't you start by sowing the right seeds? Můžeme začít tím, že budeme zasévat to správné semeno. Encouraging and building each other up. A budeme povzbuzovat a budovat jedni druhé navzájem. If you do all this, A pokud to všechno uděláme, not all this, just 3 things. ne tohle všechno, ale jenom ty 3 věci. Our light will shine brighter. Náš život bude zářit jasněji. Czech Republic, Slovakia, Poland, we would all see the light of Jesus. Česká republika, Slovensko, Polsko, všichni uvidíme Ježíše, Ježíšovo světlo. Reinhard said something that was very strong for me. Reinhard řekl něco, co pro mě bylo silné. He said, Řekl, I could be the reason why Jesus receives less reward. já sám můžu být důvodem toho, že Ježíš přijme menší odměnu. And the opposite is the same. Ale platí i opak. You can be the reason Ty můžeš být důvodem toho, why Jesus will receive the whole of his reward. proč Ježíš přijme celou svou odměnu. Can we rethink our lives tonight? Můžeme se znova zamyslet nad svými životy dnes večer, For us to become abychom se stali these people that will love him so much, lidmi, kteří jej budou milovat natolik, that will love him for real, kteří jej budou milovat opravdově, so that we would see what's important for him. takže uvidíme, co je pro něj důležité. We would live for that is important for him. A budeme žít pro to, co je důležité. And by this we will bring the full of his reward. A díky tomu my schromáždíme celou jeho odměnu. I honestly want Jesus to receive the fullness of his reward. Já opravdu chci, aby Ježíš přijal celou a plnou svou odměnu. Isaiah tells us that Jesus will look at us and he will be satisfied with the fruit of his labor. Ježíš, v Izajáši se píše, že Ježíš se na nás podívá a bude uspokojen plody své práce. People are the result of his painful labor. Lidé jsou výsledkem jeho bolestivé námahy a práce. And if we say we love him, A pokud říkáme, že jej milujeme, we have to love what he loves. musíme milovat to, co miluje on. We have to make his priority ours. Musíme učinit z jeho priorit své priority. And not have him fit our lifestyle, Ne, aby on nějak zapadl do našeho životního stylu, but we should fit into his priorities. ale my, abychom zapadli do jeho priorit. We should adjust ourselves so that we can live a life that's pleasing to him. Měli bychom sami sebe přizpůsobit tak, abychom žili život, který jemu přináší potěšení. And I want to end with one last sentence that Reinhard shared with us earlier. A já chci ukončit jednou větou, kterou Reinhard dříve zmínil. If our lives don't belong to people, Pokud naše životy nepatří lidem, our lives don't really belong to Jesus either. tak nepatří ve skutečnosti ani Ježíši. I hope that this first night of our conference here, Já doufám, že ten první večer naší konference tady, it's open heaven, right? Otevřené nebe, If the heaven is really open and you look at heaven, pokud se nebe opravdu otevře a vy se tam podíváte, you're going to see that what's important for heaven is people. tak uvidíte, že to, co je důležité pro nebe, jsou lidé. You're going to see that what matters most in heaven is people. Uvidíte, že to, na čem nejvíce záleží nebi, jsou lidé. It's not the satisfaction of your life, the house you build, the car you get, the job you have. Není to o uspokojení vašeho života, o tom baráku, který postavíte, autě, které si koupíte, o práci, kterou máte. Although these are all good things. Tohle všechno jsou dobré věci. I honestly hope you live in the best house of Czech Republic or Slovakia or Poland or whatever. Já doufám, že bydlíte v tom nejlepším domě v Česku, na Slovensku, v Polsku, kdekoliv. I honestly hope you drive the nicest car there is to be driven. Doufám, že řídíte to nejhezčí auto, které můžete řídit. And you go on the best vacations on your life. A že jezdíte na ty nejlepší dovolené vašeho života. I honestly hope you're the healthiest person on earth. Doufám, že jste ti nejzdravější na zemi. But I do hope even harder that you don't live for any of those things. Ale věřím a doufám snad ještě více, že nežijete pro tyhle I věci. honestly pray that as these
heaven is open here. Já se modlím za to, aby tak, jak se otevře to nebe tady, And because heaven is now open, you can look behind the veil. tak abyste vy mohli kouknout za tu oponu And you can see what's important in that place. a vidět, co opravdu je na tom místě důležité. And what's important in that place is people. A to, co je důležité na tom místě, jsou lidé. Jesus died for people, Ježíš zemřel za lidi, so we should live for them. abychom my pro ně mohli žít. It's a beautiful exchange. Je to nádherná výměna. Jesus died for the people, Ježíš zemřel za lidi, so that today we could live for them. abychom my pro ně dnes mohli žít. Paul tells us that he died for us, Pavel říká, on za nás zemřel, so that we could live today. abychom my dnes mohli žít. And those who live today because of his death, A ti, kteří dnes žijí kvůli jeho smrti, we should live for him. tak bychom měli žít my pro něj. You know, he died for us to live for him. On za nás zemřel, abychom my mohli žít pro něj. And as we live for him, A když budeme žít pro něj, you live for what's important for him. tak budete žít pro to, co je pro něj důležité. And the most important thing for Jesus is people. A ta nejdůležitější věc pro Ježíše jsou lidi. I pray that this message is tonight, both by Reinhard and me. A doufám, že obě ta poselství dnes večer, moje a Reinhardovo, I hope that the words of the Holy Spirit may be so deeply written in your heart. tak doufám, že Duch Svatý zapíše tyto věci hluboko do vašeho srdce. I pray that you lose your sleep over this. Já se modlím za to, aby vám to nedalo spát. I pray that you would somehow be stirred in your heart. Aby to podněcovalo vaše srdce. And that something would bother you every time that you're living for yourself. Aby pokaždé, když žijete sami pro sebe, tak aby vám to nedalo spát a nedalo vám to pokoj. I pray for open eyes tonight. Modlím se za otevřené oči dnes. I pray that the eyes of our hearts may be enlightened. Modlím se za to, aby oči našeho srdce byly osvíceny. So that we'll be able to see Aby viděli every area in our lives that we're living for ourselves and not for others. každou oblast našeho života, kde žijeme sami pro sebe a ne pro druhé. So that we can make a firm decision Abychom mohli učinit pevné rozhodnutí, to once and for all live for Jesus jednou provždy žít pro Ježíše. and live for what's important for him. A žít pro to, co je důležité pro něj. Jesus, let your priorities be ours tonight. Ježíši, kéž tvé priority jsou našimi prioritami Jesus, dnes večer. that the eyes of our hearts may grab hold of what's important for you. Aby naše srdce bylo uchváceno tím, co je důležité pro tebe. So that we can live in health. Abychom mohli žít ve zdraví. So that we can live an abundant life. Abychom mohli žít v tom hojném životě. And this abundance will lead us to live for others. A ta hojnost, aby nás vedla k tomu, že budeme žít pro druhé. So that one day when we get to heaven, A jednoho dne, až se dostaneme do nebe, Jesus may receive the full of his reward. tak Ježíš tam bude moci přijmout plnou odměnu. And that we may gather treasure in heaven. A my schromážíme poklad sami pro sebe. So that we may gather this reward in heaven. Abychom my měli tenhle ten poklad v nebi. So that we enter heaven. Tak, abychom vstoupili do nebe. Speaking the language of heaven, which is the language of love. A hovořili jazykem nebe, a to je jazyk lásky. I want to end this by sharing one experience with you. Chtěl bych to zakončit jednou zkušeností. I had an experience with heaven recently. Nedávno jsem měl zkušenost s We nebem. were at our school in Austria. Byli jsme na naší škole v Rakousku. And in heaven, I felt very limited in my communication to other people. A já jsem se tam cítil trošku omezen ve své schopnosti komunikovat s druhými lidmi. Long story short, I felt that the language of heaven is love, pure, true love. Já jsem cítil, že jazykem nebe je čistá láska. And if we don't learn how to love here, A pokud tady na zemi se nenaučíme, jak opravdu milovat, we get to heaven limited. tak přijdeme do nebe s omezenými možnostmi. Reinhard says something about this principle that the way you leave is the way you enter. Reinhard tady zmínil ten princip, že způsob, jakým odejdeme, je způsob, jakým vejdeme. And we tend to believe that heaven is a new beginning
for us. A my tak nějak máme tendenci věřit tomu, že nebe je nějakým novým začátkem pro nás. And both biblically and from experience, I do believe that we will get to heaven to the same measure of learning and somehow learnings that we've had on earth. A já nějak věřím tomu, že my, až přijdeme do nebe, tak to bude s takovým určitým poznáním, které jsme získali tady na zemi. To znamená, že budeme jakoby na stejné úrovni poznání. I don't want to get to heaven. Já se nechci dostat do nebe. And not be familiar with the reality of heaven. A zároveň nebýt si vědom a neuvědomovat si tu realitu nebe. I don't want to get there and be somehow not. I'm not saying that we're not going to belong. Já nechci říct, že jakoby nebudeme patřit. But I want to get there feeling the most familiar with that reality. Ale já chci, až tam přijdu, tak chci, aby celá ta realita byla pro mě naprosto takovou jakoby známou věcí. We talk about the kingdom of God. Hovoříme o Božím království. A kingdom has a king. A království má krále. This king is God. A tím králem je Bůh. And God is love. A Bůh je láska. So the principle of this kingdom is love. Takže principem toho království je láska. Loving one another. Milování jeden druhého. So that this love will reach the people out there. Tak, aby ta láska zasáhla lidi tam venku. And Jesus may receive the fullness of his reward. Thank you. A Ježíš mohl získat plnou odměnu. Thank you. Thank you, Marek. You're so good.